Pojď ke mně blíže. Tak já se ruky má... Říkejte, ukažte mi směr kymácení, jo? Protože my stejně budeme čtyři... Pojď, pojď to nacvičit. Hele, nacvičíme to. Kde je slečna? Tamhle bude, jo, to se vejde. Teďka jsme jenom tři, jo. Ale máš, až se bude vcházet slečna. No, tak pořad je to krásný, lidi se na to koukají a třeba budeme i populární přes ten pořad. Ano, tato show je zajímavá, moc jsem ji teda neviděl, ale občas to vidím a myslím si, že je dobrý být pozván do takhle úžasné akce. Já budu říct, proč jsem uváhal, proč jsem váhal přijet. Že vždycky na televizi musíš hrát strašně krátce, musíš říct všechno do 24 a hrát všechno do 3 minuty, jak jsem zdlouhavý a mě to trvá, to jsem se bál, že nebudeme moc hrát, ale docela nám to jde, myslím. No a s tím mluvením, já tě jenom doplním, s tím mluvením je to o tom, že musíš napsat román za 3 minuty. Jo, takhle nějak, že asi? No. No, to bohužel nemáme, i když jeho rešeršer se mnou strávil drahnej čas na telefonu a ptal se na ty nejintimnější z intimních věcí. Takže čekám nejhorší. Mně se nikdo na nic neptal, ale dovedu si představit, že se každý ptá tak, jak chce. Takže to může být brutální a může to být úplná pohoda. Je to čistě otázka na přístup dotyčného. A já sedím nejdál, tak asi na mě nepůjde ptát nic. No naopak třeba jo, naopak třeba jo, třeba se tě rád vytáhne. Tak já bych mu zeptal, proč myslí, že lidé tak strašně potřebují hudbu v životě, protože každý na to odpovídá různě a mě zajímá různé odpovědi na ten otázek. Já se ptát nebudu, protože Tony to řekl hezky. Mně nic nenapadá, co bych se jako měl ptát. Já jsem si včera hledal na internetu, jestli bych na něj taky něco nenašel, takového intimního, ale nic jsem tam nenašel, že bych se přešel do protiútoku, ale asi z toho nic nebude. No, zcela jistě. Jako já mám rád, když se nic nepřipravuje a pálí se to na ostro všecko. Já se moc těším. Mám rád improvizace a volný skok do neznámých řek, ne přímo teda bych řekl, to nedělám jako jo, ale myslím tím obrazně, jo. Takže já se těším, vždycky to mám rád. Připravené věci nemám rád. Já se těším do hudby, vždycky, když vím, že budu hrát, je den pro mě svatý. Teď bych jenom asi za vás dva řekl, že vlastně dobrý jazzman je ten, kdo svůj nástroj drží dobře v ruce a ví, co s tím a naslouchá. Takže improvizace, základ.